Hráči si budou muset dávat velký pozor na to, aby dobře vykrývali prostory a poručit svým nohám, aby prostě bruslili. Je to přesně tak, od mantinelu k brance je to hodně daleko. Aleš Teska bude hájit klec českého národního týmu, na druhé straně Lars Johansson. Třetí utkání v této sezóně mezi Českem a Švédskem začíná a na ledě jsou zahajovací formace. Tu čáře Zámorský, výtečný střelec Jašek, Smykal bude teď kombinovat s Jaškem, Zámorský a okamžitě palí na Kletoša, je to gol, který dává Kovář. Česko vede 1-0, čas 17:53. Velice dobře sehrané, vlastně tři přihrávky, které uvolnili naší pravou stranu a výborné postavení poziční Honzy Kováře, který tam byl maličko odstoupený, čekal na ty odražené puky. Nakonec jste sami viděli, jak se mu ta brána otevřela, jak to pro něj byl jednoduchý gól, ale všechno to začaly tyhle rychlé puky, které přenesly hru zleva doprava, okamžitá střela z první. Těžko se na to reaguje, když to jde takhle z ruky do ruky. Zámorský, střela od modré čáry a Kovářova pohotová dorážka. Pan Jašek a Jašek hledá Beránka, který je ale obsazený obráncem Alsingem. A znovu Švédové a teď pozor na rozjetého Dalena, kterého stíhá Pícha. Ta střela se nepovedla a Dalen ještě pokračuje v akci. Všechno dobře dopadlo a zelené rukavice Pavla Píchy teď. Smykal se snažil získat puk, Sobotka, Lakatoš. A znovu Vladimír Sobotka, jeho krátká hokejka, dobrá střela, která zamířila do ochranné sítě. Spartianský centr čeká 22 zápasů v národním týmu na první gól, nebo na další gól. Dobrá práce celé lajně, viděli jste, jak to navazovalo, jak vlastně Smejkal, Lakatoš i Sobotka byli blízko u sebe, jak si vypomohli vlastně tou poziční hrou a jenom posunovali ten kotouč. Sobotka si to potom navedl pod nohy, protože jinak střílet nemohlo a vypustil tu svoji takovou tajemnou ránu, kterou on umí umístit. Bojší z kutou kluziště, to znamená, že my se těžko můžeme v tom obraném pásmu dostat na kotouč. Na druhou stranu hrajeme výborně pozičně. Ovšem teď pozor na tuhle šanci a je vyrovnáno. Lukas Wallmark prostřelil Aleše Stesku, čas 42:29. Tak jen jsem to dořekl, tak se Wallmark objevil v okýnku, které tam vzniklo, ale já si myslím, že on přišel ze střídačky, že ještě nebyl správně nabrán. A díky tomu se dostal do téhle výhodné střelecké pozice, ale klobouček dolů, trefil to nádherně. Vidíte, že tady všechno máme pod kontrolou, jsou to jednoznačně dvojíčky hráčů a Wallmark se tam opravdu zjevil jak duch z té druhé vlny. Tady proti tomu ale Stezka už neměl moc šancí. Lukas Wallmark. Flek. A to je vždycky zrychlení. Fleková střela prošla kolem švédské brány. Klok na modré čáře ještě Zábranský a tahle kotouč se ometl o tyčku švédské brány. 6,5 minuty před koncem. Opravdu to, že tam nějaký pohyb byl, tady ještě jednou Libor Zábranský. Tyčka. Tak už trefil levou, tak teď trefil pravou. Potřeboval by ještě jednu střelu, ale já se vrátím k tomu vyloučení. To vyloučení je jenom vyvrcholení toho, že puk, který máme jasně na holi. Ander. A za tuhle přihrávkou se vydávají naši hráči a je to chlapík s Kovářem, je to 3-1, Kovář má tam dvě možnosti, chlapík, gol, Klok, Lukáš Klok rozhoduje zápas a Česko poráží Švédy v Malmö 2-1. Geniální Honza Kovář, celou dobu to vypadalo, že dá tu zpětnou přihrávku na Filipa Chlapíka, ale on si prosadil svou a tou těžší variantou vlastně našel Lukáše Kloka. Jedna švédská chyba, jedna zkažená přihrávka v nepravý moment nám dala tu výhodu při hře třech hráčů proti třem. Rychlý protiútok, situace 2-3:1 a puk na naší straně měl ten nejpovolanější. Jan Kovář, nádherná přihrávka, rozhodnuto. Tak Jan Kovář dnes 1+1, skvělý návrat do národního týmu. 48. přihrávka a Lukáš Klok, vášnivý rybář, dostal na udičku parádní štiku. Podívejte se, jak přesně zakončil 6. gól bývalého vítkovického obránce, který dlouho hledal angažmá v téhle sezóně, až ho našel v Lugánu.